Ahoj, vítám vás opět na kanále MakePro. Dneska tady pro vás máme další díl naší 3D tiskové akademie. V dnešním díle, již čtvrtém, si vysvětlíme, jak správně uchovávat filament a hlavně, jak filament správně sušit, jaké jsou možnosti toho sušení, řekneme si různé postupy a proč je to důležitý. Pokud je to první video z naší 3D tiskové akademie, které vidíte, tak tady nahoře máte odkaz na celý playlist, abyste si mohli pustit první 3 díly, v kterých se dozvíte mnohé informace o tom, jakou si pořídit 3D tiskárnu, s jakým filamentem začít tisknout, anebo jaký zvolit správný tiskový plát a trysku. No a pokud se vám naše tvorba líbí, tak hnedka teďko na začátku vás poprosím o to, abyste dali odběr, protože určitě v této 3D tiskové akademii budeme pokračovat, budeme vydávat další díly a také nás čekají další nové díly o Prusa Sliceru. Zanedlouho nás čeká nový Prusa Slicer, takže budeme ty videa trošku obnovovat, tak ať o nic nepřijdete. My se ale teďko nebudeme zdržovat a pojďme se do toho pustit. Pokud jste v 3D tisku již trošku zkušenější a máte povědomí o filamentech, tak víte, že filamenty jakožto pasty, tak jsou hodně hygroskopické. To znamená, že hrozně rádi do sebe natahují vlhkost. A proč je tohle špatně? Tady mám ukázku 2 výtisků z filamentu, který byl vlhký a filamentu, který vlhký nebyl. Vidíte, že ten filament, který byl vlhký, tak je hodně špatně vytištěný, je tam hodně těch vlásečnic a prostě celkově ten vzhled toho výtisku není hezký. Za to tady filament, který jsme před výtiskem vysušili, tak je úplně perfektní, krásný, nemáme tam žádné vlásečnice a je to opravdu pěkné a pěkně vytištěné. No a proč nám ta vlhkost v tom filamentu ten tisk kazí? Vlastně každý ten plast tak do sebe absorbuje vlhkost, no a my ve chvíli, kdy ten filament protlačíme krz tu trysku, která ten filament ohřeje od nějakých 190 do 350 stupňů podle typu filamentu, tak vlastně ta voda se začne odpařovat. No a jak to z té trysky vytlačujeme ven a ta voda se nám začíná ohřívat a vypařovat, tak jakmile ten filament opustí tu trysku, tak se začnou tvořit bublinky a ta pára, která vznikne z té vlhkosti, která v tom filamentu je, začne dostávat ven z toho výtisku a začíná nám tam právě tvořit ty nehezké artefakty. Kromě toho, že ten výtisk není hezký, tak nebude ani pevný a dost často se nám stane, že se nám ten výtisk třeba ani nedokončí. Pokud budeme tisknout z nějakého nylonu a podobných filamentů, které jsou hodně hygroskopické, tak nebudeme ani s tím tiskem úspěšní. No a v tomto díle si právě řekneme to, jak můžeme vlastně ten filament vysoušet a jak předcházet k tomu, aby nám ten filament vlhnul. První a víceméně nejlevnější variantou je sušení filamentů v troubě. Mnoho z vás určitě vlastní horkovzdušnou troubu a my ji můžeme právě pro to sušení využít. Určitě jste sušili už ovoce nebo třeba houby a taky jste to právě dávali do trouby, tak úplně stejným způsobem se právě suší filamenty. Vždycky si vezmeme filament, který máme, z kterého chceme tisknout a otevřeme si ideálně stránky výrobce, kde vždycky máme v návodu k tomu filamentu nebo v nějakém tom popisu, v jaké teplotě se má filament sušit a jak dlouho. Případně, jestli ten filament je vůbec hygroskopický nebo není. Třeba u PLAčka to téměř nemusíme nikdy sušit, může se stát, že i to PLAčko budeme muset sušit, ale u toho se nám to stane úplně minimálně, takže je dobré si i nastudovat, který filament je nutné před výtiskem sušit a který filament nemusíme před výtiskem sušit. No a když si otevřeme ten návod u toho výrobce, zjistíme, že ten filament máme sušit třeba na 50 stupňů po dobu 6 hodin, vložíme si ho do trouby, dáme si ho na 50, 60 nebo kolik stupňů potřebujeme a filament vysušíme. Ve chvíli, kdy máme filament vysušený, tak ho ale musíme nějakým způsobem skladovat, aby vlastně ten filament tu vlhkost zase z toho ovzduší nenasáknul do sebe. No a tady máme zase několik možností. Buď si můžeme koupit nějaké boxy, které jsou utěsněné a jsou přímo dělané na to, aby se v nich filamenty uchovávaly. Vložíme tam k tomu silikagel a většinou tyhle boxy bývají i rovnou připraveni na tisk, že jsou tam nějaké ložiska nebo nějaká trubka uprostřed a my můžeme z toho boxu rovnou tisknout, že ten filament zavedeme do tiskárny a i v průběhu toho tisku
nemusíme vysát ten filament té vzdušné vlhkosti, protože některé ty filamenty jsou schopné absorbovat tu vlhkost i v průběhu delších tisků. Další možností pro dlouhodobé uskladnění filamentu jsou takovéto pytlíky, co zde mám jako ukázku. Mám vlastně takovýto pytlík, do kterého se ten filament vloží, pak máme pumpičku, kterou z toho pytlíku vysejeme vzduch, no a filament pak takhle krásně s vysátým vzduchem, ideálně s nějakým tady silikagelem přiboleným dovnitř můžeme uchovávat a tím zajistíme, aby nám ten filament vlastně nenabíral novou vzdušnou vlhkost. Tyhle ty pytlíky jsou skvělé, my jsme je používali ze začátku, ale je to trošičku nepříjemné vždycky z toho odsávat ten vzduch, protože člověk tou pumpičkou musí poměrně dlouho pumpovat, aby z toho ten vzduch dostal. Samozřejmě existují i elektrické pumpičky, které vám to zjednoduší, ale my si řekneme za chvíli ještě další způsob, který využít a který za nás je úplně ideální. Když se posuneme dál od té trouby a sušení filamentů v troubě, tak je nutné upozornit na to, že si musíme dát pozor, na jaké špulce filament máme. Protože občas se může stát, že budeme sušit na vysokou teplotu, ale ta špulka, na které ten filament je, nemusí být uspůsobená pro tu teplotu a může se nám zkroutit. Výrobci vždycky filamenty, které potřebují vysokou teplotu pro sušení, již dodávají na špulkách, které jsou uspůsobené pro vysoké teploty právě pro to sušení. Ale když si třeba převinete ten filament nebo si koupíte nějaký refill a dáte si ho na nějakou špulku, tak je potřeba se vždycky zamyslet nad tím, aby ta špulka vydržela tu teplotu v té troubě, protože by se nám mohlo stát, že se nám ten filament rozpadne v té troubě a to není nic super. Když se posuneme dále, tak zde máme takovou, řekl bych, trošku sofistikovanější možnost a to je takováhle hezká sušička na ovoce. Je to celkem levné řešení. My jsme si tu sušičku pořídili, protože jsme potřebovali sušit filament a neměli jsme v té době vybraný, jaký specializovaný sušič si na filament koupit, tak jsme si pořídili tuto sušičku Gorenie. Bohužel není to jen tak a ta sušička se musí trošku upravit. Já když si ji otevřu, tak když si vyndám ten plát na sušení toho ovoce, tak vidím, že jsme si v něm takhle vlastně vyřezali díru, aby jsme tam mohli vložit tu špulku. Takže vidíte, že máme špulku filamentu vloženou v té sušičce a výhodou té sušičky je to, že tak jako v troubě můžeme těch filamentů sušit buď víc, anebo pokud sušíme třeba jenom jeden, tak si odendáme ty patra a můžeme si tam přiklopit jeden filament, ohříváme v tu chvíli menší prostor a samozřejmě je to ekonomičtější. Sušičky na ovoce se pohybují v řádech stovek korun, zvládají teploty zhruba do 90 stupňů, takže nám to pokryje všechny teploty, které na filamenty potřebujeme. Teďko myslím ty, z kterých budeme tisknout, nemyslím nějaké hodně technické filamenty, které se suší třeba při 120 stupních. A zároveň je to ideální v tom, že si právě můžeme naskládat vícero špulek na sebe. Tady do té Gorenie sušičky se tuším vejdou 3 až 4 špulky, záleží na tom, jak je ta daná špulka vysoká. Takže si trošku tu sušičku upravíme tím vybráním toho středu a můžeme začít sušit. No a poslední velice skvělou variantou je koupit si sušičku, která je přímo od nějakého výrobce buď filamentů nebo tiskáren, která je přímo uspůsobená pro filamenty. A jelikož toto video plánujeme již delší dobu a žádnou specializovanou sušičku jsme nevlastnili, tak jsme si udělali rešerši a vybrali jsme tady právě sušičku od Polymakeru. My jsme společnost Polymakeru oslovili s tím, že budeme dělat toto video a chtěli bychom vyzkoušet jejich sušičku a oni byli tak hodní, že nám poskytli jednu sušičku a 2 boxy navíc, aby jsme mohli jejich sušičku otestovat a upřímně zrecenzovat. Nyní si tedy pojďme říct, proč jsme tuhle sušičku vybrali a v čem má silné a v čem má slabé stránky. Mnoho výrobců 3D tiskáren nebo filamentů prodávají své specializované sušičky. Můžeme najít sušičky na 1 filament, na 2 filamenty, ale i na 4 filamenty. Samozřejmě výhodou těch velkých sušiček je, že v rámci toho jednoho sušení sušíme 4 špulky na jednu. Nám se ale strašně líbil tento systém. Vlastně já si to odpojím. A na tomto systému je unikátní. Není to nic přelomového, co by nešlo vymyslet, ale vlastně Polymaker je jediný, který takovýto systém
umožňuje. Vlastně jedná se o to, že my máme tu základnu na to sušení, kterou můžeme zapojit do elektrického proudu, no a pak máme ty boxy, které se na tu základnu krásně položí a ten filament se nám v tom suší. Vlastně, když se podíváme takhle ze spodu, tak my v tom máme dva otvory, které krásně pasují na tu základnu a vlastně ten vzduch je jedním tím otvorem hnán dovnitř a druhým zase nasáván zpátky do té základny. No a pak na bocích základny máme otvory, kterými uniká ven ta vlhkost. Když filament dosušíme v té sušičce, tak ho můžeme krásně elegantně vzít a takhle těmi špunty si ho zaizolovat a víme, že máme filament krásně uschovaný v zavřené krabici a nebude nám nabírat tu vlhkost. Takže vlastně ta sušička nám tvoří jak tu sušičku, tak vlastně ten pytlík anebo nějaký ten box, v kterém ten filament uchováváme. Já si to nyní sundám a položím si to zpátky. A pojďme si k té sušičce něco říct. Tato sušička má 3 intenzity sušení. Tady na spodu vidíme takový krásný cheat sheet, který materiál máme sušit na kterou intenzitu. Je škoda, že Polymaker nikde neudává, jaké jsou teploty těch jednotlivých 3 stupňů, ale my jsme si ty teploty změřili, aby jsme vám mohli říct, na který stupeň kolik ta sušička topí. Na ten první stupeň nám ta sušička topí teplotou 50 stupňů, na druhý stupeň 60 stupňů a na ten třetí nejvyšší 70. Což je ideální, protože peláčko nemůžeme sušit tak vysokou teplotou, jako je 70 stupňů a zároveň tou teplotou 70 stupňů vysušíme většinu technických materiálů. Trošku by se nám líbilo, kdyby sušička zvládala trošičku víc stupňů než 70, ale není to nic zásadního, co by byl úplný problém, ale možná do budoucna by to bylo krásné vylepšení, kdyby ta sušička uměla víc stupňů. To byla jedna z věcí, u které jsme se nad touto sušičkou trošku pozastavili, protože jiné sušičky jsou schopné dodávat do toho boxu až třeba 90 stupňů, což urychlí to sušení a u nějakých nylonů a tak dále to suší lépe. Když si nyní sušičku zapojíme, zezadu máme vypínač, kterým si sušičku můžeme zapnout a máme zde několik tlačítek. Vlastně na té sušičce máme tlačítko M jako mod, tím si přepínáme mezi těmi intenzitami toho sušení, pak zde máme tlačítko Start a Stop, tím vlastně zahájíme to sušení, já to zase teďko vypnu, aby nás to nerušilo. No a když si to nyní budeme chtít vyresetovat, tak podříme tlačítko na zapnutí, tím se nám sušička hodí do režimu setting a my si zde můžeme zvýšit množství těch hodin. Vidíme, že ty hodiny nám skáčou po půl hodinách, takže si můžeme po půl hodinách navýšit tu délku toho sušení a ta délka toho sušení je to, co jsme si říkali, kterou najdeme v tom návodu k tomu danému filamentu. Dále, kdybychom chtěli sušit kontinuálně, tak si můžeme podržet tlačítko M a tím se nám v rohu displeje objeví takové kolečko a znamená to, že ta sušička bude sušit, dokud ji nevypneme. Takže teď, když jsme ji zapli, tak sušička bude sušit, nemá tam žádný nastavený čas a pojede stále dokola. Když jsme zde u toho displeje toho nastavení, tak tady je další lehká nevýhoda. Ten displej je krásně čitelný, když se na něj koukáme kolmo, ale ve chvíli, kdy se k němu trošku takhle nakloníme, tak vidíme všechny ty čísílka a všechny ty černé značky, jako kdyby svítily. To je taková trošku nevýhoda, tam by se dalo využít trošku nějakého kvalitnějšího displeje, který bude se dát číst dobře i z úhlu. Ale potřebujete to jenom pro to nastavení a to zapnutí, takže si myslím, že to není úplně problém, ale když máte filament třeba u tiskárny u země, tak se k tomu musíte ohnout, abyste to viděli, anebo se to musíte zvednout. Jak jsem již na začátku zmiňoval, tak z těch boxů se dá i krásně tisknout. Tady, když se podíváme, tak na tomto boxu máme 2 možné výstupy. Buď máme zde gumový výstup, odkud můžeme vytáhnout filament pro tisk, anebo krásně zepředu. Když jsme u těch výstupů a té krabice jako takové, když si ji otevřeme, tady další lehké mínus, ale je možné, že se to trošku ochodí, tak hodně stuha jdou ty klipy otevírat. Je to asi dané tím, aby to pořádně těsnilo, ale zase musíme to pořádně ochodit, aby to šlo trošku jednodušeji.
Vidíte, já tady mám uchovanou ještě takovouto teflonovou trubičku. Ta teflonová trubička je na to, že ji můžeme do té díry vložit a poté se nám bude lépe pracovat třeba s filamenty, jako je TPU, které tou hadičkou budou krásně vést a nikde se nám nezaseknou. Takže můžeme použít tuto teflonovou trubičku, no a pak si můžeme vzít ten filament, můžeme si ho tou trubičkou prostrčit ven, anebo případně bez té trubičky klidně rovnou tím otvorem, který jsme si otevřeli. A když si filament prostrčíme ven, můžeme si ho naloadovat do tiskárny a můžeme začít tisknout. Krabici si zase zavřeme a můžeme se do toho pustit. Jak je úplně každému jasné, tak můžeme filament sušit a zároveň s ním tisknout a tím předejít tomu, že třeba nylon v průběhu toho tisku by nasal tu vlhkost do sebe a konec toho tisku by se nám zkazil. Já se ještě vrátím k té vnitřní konstrukci. Ten filament si navineme zpátky. A tady bych chtěl ještě ukázat, jaké máme možnosti vevnitř. Protože ten box není dělaný jenom pro jednoho výrobce a jeden typ spůlky, tak máme možnost si buď dát ten filament tady na tu tyčku, kterou si sem takhle vložíme s tím filamentem. A tahle tyčka je spíš na menší filamenty, kde jsou nízké a tady by nám dřely o tu zem. Protože když se podíváme dovnitř do toho boxu, tak vlastně my v tom boxu máme takové dva rejlíky v ložiskách, takže velká spůlka se nám krásně v tom točí, ale malá nízká spůlka, na tu budeme muset použít toto, aby se nám krásně točila ve vzduchu. Já to používám i na tyto papírové spůlky, protože jsem zjistil, že po tom plastu kloužou líp než v těch ložiscích. Možná by stálo za to trošku ložiska namazat, ale to už je taková drobnost. Takže máme možnost použít různě tlusté špulky, máme možnost použít různě vysoké, takže určitě je tam velká variabilita. Bohužel tento box není stavený na to, aby se používal s 2kilovými špulkami. Nám to moc nevadí, protože my 2kilové špulky používáme minimálně a když už je budeme používat, tak stále tady máme starý, dobrý, osvědčený sušič na ovoce. Poslední věcí, kterou na boxu můžete vidět, já si to zavřu, tak poslední věcí, co na boxu můžeme vidět, je tady displej, který nám ukazuje vlhkost vevnitř v tom boxu a kolem toho displeje máme takové uchycení na silika gel. Já to ještě otevřu. Pardon. Bych vám to ukázal. Když si to vyndáme, tak tady zevnitř si to můžeme takhle vyndat a vidíme, že vlastně máme zde takovouhle krabičku s tím měřákem na vlhkost a vevnitř té krabičce máme silika gel. Ta krabička je perforovaná, aby tam ten vzduch mohl proudit a ten silika gel tam sbíral tu přebytkovou vlhkost. Tento silika gel dostanete přímo od Polymakeru v balení a je to speciální silika gel, který, když nasaje vlhkost, tak změní barvu do zelena. Ve chvíli, kdy uvidíme, že ten silika gel je zelený, máme tady vysokou úroveň vlhkosti, tak víme, že to prostředí je vlhké a musíme zase sušit. Já si to tam vrátím zpátky. Zde se ještě zastavím u takové maličkosti. Je dobré si zkontrolovat, že ty měřáky té vlhkosti dobře měří. Takže pokud máte nějaký měřák vlhkosti, dejte měřáky vedle sebe a zkontrolujte, že správně měří. My jsme neměli problém s tím, že by tyto měřáky k tomu dodané měřily špatně, ale z jiných YouTubeových recenzí jsme nakoukali, že občas se stane, že přijde vadný, který měří třeba o 10% špatně, tak ať tam nemáte špatný kus a případně si ho můžete vyměnit za nějaký náhradní jiný. Já si to zavřu a vložím si to zpátky. Jak jste si mohli všimnout, tak tady v těch boxech mám vysokou vlhkost, ale mám zde jeden box, v kterém mám teďko TPUčku od Prushi, mám tam krásných 18%, což je skvělé. Když filament vysušíte, tak se dostanete na nějakou hodnotu kolem 10%, níž už se většinou nedostanete a ta hodnota 18% nám tam takhle už drží zhruba 14 dní. Takže je vidět, že ten box je krásně utěsněný a neproniká nám tam žádná venkovní vlhkost.
Poslední věcí, na kterou jsme byli i my zvědaví, bylo hlučnost. Ta sušička není nějak extra hlučná, musíme počítat ale s tím, že když běží, tak ten větrák, který máme vevnitř, nějaký ten hluk produkuje, ale pokud to budeme v místnosti, kde tisknou tiskárny, tak to určitě nebude hluk, který by byl ten nejintenzivnější. Na závěr bych chtěl jenom shrnout, že sušička od Polymakeru se nám zdá naprosto perfektním řešením, a to hlavně z toho důvodu, že máme tady tu možnost si krásně ten filament na to vložit v té krabičce, vysušit si ho, krabičku zavřít a můžeme to v tom krásně uchovávat. Takže je to takové vše v jednom řešení, a pokud se vám líbí tato sušička, určitě dole pod videem máte od nás odkaz, a když si přes tento odkaz sušičku koupíte, tak tím podpoříte tvorbu na tomto kanále. Já si myslím, že jsme vyčerpali veškeré informace, které máme o sušení filamentu. Já určitě na závěr shrnu to, že pokud tisknete z technických filamentů, jako je PAčko, TPUčko a tak podobně, tak určitě si nemyslete, že to výrobce píše, na to se vykašleme, nebudeme to sušit, takhle to nefunguje. Ty filamenty opravdu absorbují tu vlhkost a to sušení je hrozně důležitý. My jsme taky, když jsme začínali s 3D tiskem, si mysleli, že nás se to netýká, ale pak jsme párkrát vzali filament, vysušili ho a zjistili jsme, že ta kvalita toho výtisku, když je ten filament opravdu vysušený, je ještě o mnoho lepší. Takže i třeba PETG, které je minimálně náchylné, ale také absorbuje vlhkost, čas od času je dobré vzít, vysušit a zjistíte, že se vám vyřeší třeba mnoho problémů, které jste měli a vůbec vás nenapadlo, že to může být třeba vlhkostí. A posledním upozorněním je to, že když vám filament přijde od jakéhokoliv výrobce filamentů, tak to neznamená, že v tom balení, v kterém přišel, je perfektně suchý. Takže pokud si koupíte nějaký filament, který absorbuje hodně vlhkosti, tak vždycky i po rozbalení z toho originálního balení, tak filament vysušte a pak s ním začnete tisknout. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak nám dejte odběr, protože 60% lidí, které sledují naše videa, si odběr stále neaktivovalo. Samozřejmě budeme rádi i za každý like tohoto videa a případně nám dejte komentář, jestli máte zkušenost s nějakou jinou sušičkou, nebo jestli vás natkla právě tady ta. Případně pokud jsme něco nezmínili, určitě se zeptejte a my se na vás budeme těšit u dalšího videa.